Tak jako většina songů, co skládám, tak i tenhle vzniknul doma, u piana. Hrál jsem si nějaký akordy, když v tom mě napadla tahle melodie. Šel jsem do studia a začal do toho nahrávat nějaký zvuky. Přidal perkuse a postupně jsem z toho udělal celý beat. Takhle zní finální song. Pokud se vám video líbilo, tak dejte follow a sledujte moji další tvorbu.